Dámy a pánové, po týdnu nám přišel balíček od Riotu, který jsme si museli objednat, protože to jinak nešlo, protože prostě volalce, protože prostě fakt 23 a proto tam jsou prostě věci, které potřebujete, stejně jsme si kupovali pro postku, takže jdem se podívat, co nám tam Riot přichystal. Na to, první pocity, úplně full první pocity, dámy a pánové. Krabice je to skutku velká, takže absolutně netuším, co tam je, protože ta krabice je asi tak 10x větší, než jsem si já myslel, že bude. Dobře, asi 2x, jo. A takhle tam bude milion výplň a bude to taková malinkatá krabička, jenom, ne? Olala! Olala! Bestio, to je moje krabice. Bestio, to je moje krabička. Můžu? Tak to je mega velký a mega pěkný předek, ale jakože mega pěkný. Já jsem tady taky. Hej, tak to je ale mega pěkný. To je fakt jakože mega pěkný. Ale musíme dát to pryč. Krabici. Krabice. Hopa. Správně. A jak se do toho leze, já se bojím. Pedalu. Já jsem takovej matlák, že to nezvládnu dělat ani soustavně do pytle, nevadí. Bože, ale tak jak se do toho leze? Tady těma dvířkama je předu jenom? Asi jo? První pocit, vy s Verčou, já... Nevypadne něco? Já se bojím. Jej! Dobrý. Jak se vám to líbí, zaslouží si to like, určitě jo. Já jsem to ještě neviděl. Počkej. Nevypadne z toho něco někde, počkej. I need to. Oh, yeah. Věci. Já miluju věci. Co ty se díváš, že se ti to nepozdává, nebo čo? Ne, zas něco, co působí jak to. Co zas? Ten tým je zas v tom obalu blbým. Ty tohle se budeš vidět? Fakt jako udělaný pěkně. Můžu. Čapica, že bych začal nosit čepice? Asi ne. Že bych chodil po venku s čepicí v roce 2023? Asi ne. Ale to nevadí, protože je tady. A čepice zdarma je vždycky čepice zdarma. Kamu to je dětská čepice? To je moc malý, počkej. Myslíte, otvírá si čepici, i když ty nasucháš, to zvládnu i takhle, hele. Vypadám dobře, vypadám skvěle. Jedeme dál. Pluší, čau Pluší. Plaší, pluší. Hele, máme tady z loňska, jsme ho dostali taky. To jsme ho od Realťáku dostali zdarma. Letos jsme ho zdarma nedostali. Tak si ho koupíme, nevadí, v pohodě. Máš oči, kámo, máš oči. Má i čapicu, nám to sedí dohromady, nám to sluší. Takhle vypadá jako to. Cože? Ještě čo, cože? To je můj ale, to je můj kámo, to není tvůj kámo. To jsem já. To jsem pořád já, čau. Čau, nadar. Dobrý? No, šluňtej mi na to, nech Renek to na, že Renek ten žádný fight nebude, dobrý? Spokojená? Dobrý. Tak. Lišáka schováváme. Dobrou noc. Kdo tam je? Jo, tam jsou ty. Tam budou kódy do LOLka. Tam budou kódy do LOLka. O to víš, že jo. O, tam je ještě něco. O, 2023 Pinninson. A pak tady jsou... Čau. Co se máš? Já čtu. 2023 říkaj. Pin mi tady z toho vypadl znova. Jeremy Lee. Čau. Čau kámo. Díky, že jsi mi to poslal. Tak. A tady Timo, ale tady Timo! To je to nejdůležitější. To je to nejdůležitější. To je moje. Musíš to pin dát z toho obalu. A to pak nejsou first feelingy, ne? Dělej. Sluší mi ta čepice? Ne. Vypadám jako debil? Nevím, dělej. Jsme tady s naším maskotem 2023. Čau maskote, co nám k tomu povíš? Je to sranda, je to dobrý. Ale týma musíme vidět. Musíme se podívat na týma, kterýho jsem ještě neviděl. Ale krabici už jsem vyndal, protože tam měla reflexní vrstvu a byla vidět Verča a to nejde. Takže, Týmo,
bez reflexní vrstvy. Čau. Ježišmáda, to jsem něco udělal zase. Hele, jdem se podívat. Kámo, ale musíš vypadnout taky, Týmo. Halo, kámo. Kámoško, Týmoško, vypadni už. To je hodně na těsto. Já to zvládnu, já to nechci moc klepat, já se bojím, že mi to vypadne potom. Pomaličku, už tam bude, už to bude, dámy a pánové. Oj, jsme tam. Já. Čus. Tak. Ready. Jsou všichni ready. Kukuk. Dobrý den. Ona sebe nemá ty brýle, že ne? Jo, není vůbec... tam samotný... Já myslel, že tam je celý složený, ne? A že je prostě vidět a tady ještě tohle. Ale tohle je hustý náhodou. Tady ta foam. To se dá úplně vyndat, OK. Dobře, tak teďka je doopravdy tam. OK. Maskot je vylez. Pojď. Pojď, ulená. Jdeme skládat, dámy a pánové. Týmo má tady šálu Championship. Tu mu potom připevním. Na to teďka moc. Má to nějaký sucháč. Má to sucháč. Nice. Počkat. Tomu tady takhle můžu pít. Halo. Počkej, to není sucháč. To je na provlíknutí. To je na provlíknutí. OK. Změna plánu. Uděláme. Up. Plajsa. Kámo, já to mám moc velký prsty, za to mám jako skřetí ruce normálně, to teďka nechám. Dám mu brejle, hele. Pojď kámo, počkej, kuliky. Kámo, to na brejle, já se budu říkat zlomím. Dobrý. Je tam. Ještě mu tady dáme trofej, hele. Kde je z každý strany stejná, tak je dobrý. A může mu to tady takhle nenápadně. Kámo. Myslíš, že to můžeš si položit na fokus, prosím, telefon? Ty máš taky malý prstíky, ale já to tam... Čo? Můžu tě poplosit? Stojí to, dámy a pánové, za 125 euro. To si každý musíte zhodnotit sami. Pro mě, jo. Protože prostě se vás se divnej, nebo já nevím. Nejde nic, bohužel, vejde se. Čus. Co to obsahuje za věci, to jste teďka viděli na videu, ale co to obsahuje za věci v League of Legends jako takovým, tak to vám tady teďka hodím na ploše.